Takže Leserv a Uijdebrooks mohou navázat na vítězství svého krajana Kamila Bonného z roku 2022, kdy tady vyhrál před Dánem Šarmigem a Norem Johannesem Staunem Mitetem. No, tady ty dvě skupinky nejsou úplně daleko. Tady uvidíme teď ten odstup. Ale tady se asi už taktizovat určitě nebude, navíc je to pořád do kopce, takže ten závěr je docela krutý. Tam už ta šance, že by se to spojilo, dojelo, to jedně, že by tam někdo se cítil hodně dobře a vystřelil by dopředu, ale to už by udělal dávno. Tady už to si to o to etapové vítězství rozdá někdo tady z té čtveřice. Přesně týden po svém prvním profesionálním vítězství Kian Uijdebrooks může zaútočit na další bývalý vítěz Tour de l'Avenir. Tak už jsou ve třech. Takže tým Yukio už tam má poslední kartu. Alessandra Fancheluho. Už se nám v dálce rýsovala i ta televizní věž na vrcholu Pradědu. Tak po Kolumbijci Santiago Umbovi tentokrát vypadává ze hry o vítězství i Nahom Zeraj, národní šampiona. Vidíte, opravdu v podstatě celý kopec Leserv jede za Uijdebrooksem. Se snaží těmi neustálými nástupy ho setřást. Jsou všichni na limitu, ale jsou tam pořád. Víte, stále zasedla junior Leserv. Se drží jako modrobílý stín za svým krajenem. Doslova jako klíště. Tím má jedno jediné vítězství ve své kariéře. Junior Leserv. Bylo to loni v únoru na závodě, který se jel v zemi, která letos bude hostit světový šampionát, tedy na Tour du Rwanda. Tady vidíte, do jaké výšky už se dostali jezdci během těch přibližně 11 kilometrů. Už si měl být postupně vlastně na posledním kilometru pomalu. Pořád trojice pohromadě. Uijdebrooks se snaží stupňovat to tempo, ale Leserv za ním je v poho. No, docela v poho se tuhle chvíli zdá i Alessandro Fanchelu. Já myslím, že to je trošičku proti tady, no. Trošku proti větru. Tak, poslední kilometr. Kilometr do cíle. Poslední kilometr, než se jezdci dostanou do té cílové výšky 1324 metrů. Nejvyšší bod celého ročníku. Který je přibližně 150 metrů pod úrovní Pradědu, tedy úplně nejvyššího bodu celých Jeseníků. Eritrejce už pohlcuje ta druhá skupina. Tam má svého týmového kolegu Uijdebrooks, takže Visma má i tady zastoupení. Skupina, která má teď nějakých 7-8 jezdců. To vypadá, že to není daleko, ale je to samozřejmě ve stoupání, navíc už opravdu na posledním kilometru. Už jsou tady jezdci nad tou úrovní 1300 metrů. A za malou chvíli tady přijde bitva o vítězství ve druhé etapě letošního ročníku Czech Tour. Kian Uijdebrooks, Junior Leserv a s nimi Alessandro Fanchelu. Tak uvidíme, jestli nakonec Ital nepřekvapí své dva belgické soupeře. To 20letý cyklista z Koma, letošní celkový vítěz závodu kolem Japonska. On jezdil za prokontinentální tým Q36. Prošel i týmem Kometa, tedy týmem Alberta Contadora. A se díváme na ten ikonický záběr v Jeseníkách. Poslední 300.
Uijdebrooks versus Leserv, který se teď dostává dopředu a vypadá, že má více sil než Uijdebrooks. Junior Leserv jede si pro své druhé profesionální vítězství po rok a půl dlouhém čekání. Vypadá to tak, že je nejsilnější. Ani Fanchelu, ani Uijdebrooks na něj nemají. A Junior Leserv si jede pro etapové vítězství a také pro žlutý trikot. A Uijdebrooks nakonec bude až na 3. místě, takže ztratí těch 6 sekund v rozdílu bonifikaci na svého kréna. To ještě nějaké 2 vteřiny možná nabral. A musíme říci, že ta strategie Leserva byla naprosto jasná. Celý kopec se v podstatě držel za svým krénem a v závěru tvrdě zaútočil. Tady máme dojezd té druhé skupiny. I tam měl tým Visma svého zástupce, stejně jako farmy Bory a Astany. Tady barvy týmu Vorarlberg a je to ze 106 Švýcar Colin Štysy a za ním se 113 Tomáš Přidal. Loňský český šampion se dostává také do cíle. Nejlepší z našich, ale bude to nějaké 15. místo, no, plus minus. Byli jsme tam také dres týmu ATT, který vlastně dojížděl bok po boku s Tomášem Přidalem. A vidíte opravdu totální vyčerpání jezdců. Cíle už se blíží také Němec Patrik Reisig z týmu Bernoty Bertol, týmu, který nesměl v úniku Tima Glossnera. Takže 10 bonifikačních sekund pro juniora Leserva, 6 pro Alessandra Fancheluho a 4 pro Kiana Uijdebrooktse. Je v této skupině také Michiel van Vliet, který byl včera v celodenním úniku. Ale ještě před ním se do cíle dostane Marcin Budžinsky z týmu ATT Investment, tedy jeden ze 3 Poláků v barvách tohoto týmu. Máme tam i jezdce týmu Equipo Kern Pharma. No, pěkně nám to roztrhal závěrečný kopec. Tady už ty rozdíly ano budou výrazné. Tak druhým nejlepším z Čechů Martin Bárta na 21. místě je zde z týmu ATT Investment. 14. tedy Tomáš Přidal, ten dojížděl do cíle s Polákem Piotrem Pekalou, tedy lídrem týmu ATT. Tady je Michal Kukarle. Takže další z bývalých českých šampionů v cíli. Kukarle, který ve své kariéře na Czech Tour vyhrál i etapu a tu závěrečnou ve Šternberku před 3 lety. Tak asi podle očekávání nebyl ohrožen ten nejlepší výsledek českého jezdce v dojezdu na dlouhé stráně a asi vás nepřekvapí, že ty 2 vlastně nejlepší výsledky patří Janu Hirtovi, vlastně našemu v současnosti dlouhodobě nejlepšímu vrchaři. 4 lety se tady ještě v barvách týmu Intermarché Vanty umístil Honza na 7. místě. To etapa, kterou vyhrál Tobias Johannesen a tady ještě jednou. Nebylo vidět, že v závěru tu dynamiku měl Leserv mnohem vyšší než Uijdebrooks. No, viděli jsme, proč Uijdebrooks vlastně opakovaně vlastně v tom stoupání se snažil. Těmi nástupy se třás Leserva. No ale Fantil si to prohrál v nástupu. Podívejte, jak dojížděl Belgičana a vlastně Belgičan tam šikovně to podjel zleva, on ho musel objíždět Uijdebrooktse, ztratil nějakých 10 metrů, pak nějak z nepochopitelných důvodů, tady vidíte, přestal šlapat v té zatáčce, kdy ještě mohl, nebo kdy už měl znova začít šlapat. Ztratil dalších 5 metrů a tomu potom v cíli chybělo. Tak nakonec závodník z belgického hale s ideálními parametry 169 cm, 54 kg si tedy dojel pro své druhé profesionální vítězství
Závodník, který v loni už zažil svou premiéru i na španělské Vueltě, kde byl v jedné etapě na 4. místě. A jeho radost, protože tak jako v loni Lampertyho ve druhé etapě vysvékl ze žlutého Mark Hirschi.